Myslíme si, že je třeba, aby se tady vědělo, že ten úprka patří jen k málo umělcům, kteří stvárnili, nebo jeho hlavním tématem obrazu byl modlící se prostý slovácký lid. A ta pamětní deska vlastně vyjadřuje nejenom úctu k tomu malíři Jožkovi Úprkovi, ale právě připomíná, že toto místo bylo vždycky místem modlitby, aby se lidi přicházeli, aby to tak bylo i nadále. Připomíná jednak i ty lidi, které ten Úprka maloval. Ano, ano. Dobře, a zeptám se, jak ten nápad vlastně vznikal? Myšlenka to byla pátra Vladimíra Tydhala z Ostrožské Nové Vsi. Ten vlastně zinicioval Otmara Olivu, ano, že jestli by se toho ujal a vytvořil, ano, nějakou to pamětní desku. Rozumím. Takže Otmar Oliva, Jožů Úprku, to byl pro něho taky pojem, uh-huh, tak teda vzniklo tady toto pěkné. Uh-huh. A na tom se podíleli, že jo, řada obcí, kdo vlastně všechno to finančně pomohl, aby to mohlo být? Záštitu převzali oba hejtmani, hejtman Jihomoravského kraje, Michal Hašek, hejtman Zlínského kraje, obce mikroregionu Ostrožsko, přispěl Jihomoravský kraj taky z odboru památkové péče. Je řada sponzorů, byli jsme milé překvapení, kolik se k tomu odkazu toho Úprky přihlásilo, významných sponzorů, kteří by to měli být. No a určitě ještě i přispějí poutníci právě, takže zbíre poutníků. Ano. Uh-huh. A na děkovnou pouť jsme vždycky svědky krásného procesí vlastně. Řekni, jaký je zájem, když to řeknu takhle, o to procesí? Je pořád dost lidí v kroji, kteří mají zájem, nebo je to fuška jakoby sehnat ty lidi? Uvidíš sám, je to rok od roku lepší a daří se nám to. Ten první rok si vzpomínám, že jsem obvolávala, jednak jsem ještě nevěděla z těch obcí, kdo je folklorista, hlavně věřící folklorista, aby opravdu to prožíval, že nese jako poděkování Pánu Bohu za úrodu, aby to opravdu nebylo, že se někdo jenom obleče do kroje a tady ano, se zúčastní ano, nějakého procesu. Takže ze začátku to bylo jakoby náročnější, ale teďka už vlastně ty lidi mají zájem i sami o sobě, dá se říct. Ano. I sami mě volali 14 dní dopředu před poutí. A máš trošku představu, kolik těch lidí tak je, nebo kolik ty víš o kolika? Oni bylo přes 200, ale to spočítám, že jich bude o hodně víc. Od kostela vychází procesí, no a tady vlastně ti staří nebo s malýma dětma budou čekat u studánky. Uhum. A zeptám se, tvým přáním samozřejmě by bylo, že aby ty krojovaní chodili i na jiné pouti a nejenom třeba v tom procesí, ale přirozeně, je to tak? Právě, aby oživili ty Úprky, ty Úprkovy obrazy. Ano, ano. A věříš tomu, že se to podaří? Jako, nebo cítíš? Já jsem optimista a vlastně ta maminka mě předala tu úctu. To není úcta jenom ke krojům, to je vlastně úcta k tím předkům, jo? Zachovat ten odkaz, poučit se z té minulosti. A to byl oděv, který oni používali na to nejsvátečnější, čili opravdu na těch obrazech Úprky uvidíš všechny lidi jenom v kroji. Rozumím. A myslím si, že dnešek tam bude hodně podobný. Dobře, tak jo, děkuju.